Krásný den, začíná další Dakar za oponou a nutno dodat, že nejbohatší. V této oblasti, kde právě teď stojíme, je největší naleziště ropy na světě. S celkem 3400 vrtů, které jsou v této oblasti, tryská denně 6% celosvětové produkce nafty, což je asi 5 milionů barelů denně. Je zde obrovská kapsle v hloubce 2 kilometrů a abyste měli představu, tak ta kapsle má rozměry 280 kilometrů na délku, 30 na šířku a 100 metrů na výšku. Ropa se zde těží od 50. let minulého století a zatím je vyčerpáno asi 50% z této obrovské ropné kapsle. Další zajímavostí, kterou potkáváme na naší cestě, jsou tyto věže. Je to ukázka původní arabské architektury, ovšem tyto věže mají dnes úplně jinou funkci. Slouží především pro ptactvo z jednoho prostého důvodu. Z těchto věží se sbírá trus, který je prý výborným hnojivem. Jsme asi 40 kilometrů od hlavního města Saúdské Arábie od Riádu. Příroda nám nabídla tento přenádherný úkaz. Je to jeskyně, které se říká Heat Cave. Tato jeskyně má hloubku 100 metrů a posledních 30 metrů té hloubky tvoří skoro průzračná voda. Tuto jeskyni Saudi rádi navštěvují v rámci svých volných dnů, aby zde načerpali novou energii. Někteří se zde dokonce potápí, protože na dně tohoto přírodního skvostu lze nalézt mnoho zákoutí a tajemných míst. A kdo ví, zdali jsou všechna tato místa lidským okem spatřena. To, co nás ale mrzí nejvíc, je záplava plastových lahví, sešlapaných plechovek a zbytků jídla, což je podle nás temná a páchnoucí skvrna na jinak dokonalém díle, které vytvořila sama matka příroda. V rámci naší pouti po Saúdské Arábii jsme se dostali na českou půdu. Ti bystřejší už vědí, že jsme na půdě České republiky, tedy na velvyslanectví České republiky. A naším milým hostitelem je samotný pan velvyslanec, pan Juraj Koudelka. Hezký dobrý den. Dobrý den. Děkujeme za přijetí, děkujeme za fantastickou kávu, ale dovolte otázku. Jak vy jste hodnotil tu první informaci, že Rally Dakar se pojede v Saúdské Arábii? Měl jsem samozřejmě radost. Dakar je totiž dlouhodobě pojem. A samozřejmě naše stopa, česká stopa v Dakaru je velmi výrazná. Takže jsem měl radost, že tady budou české týmy, že tady budeme mít naše závodníky a že Dakar bude v Saúdské Arábii. Protože Saúdská Arábie je zajímavá země a myslím si, že je i pro Dakar docela vhodná. To můžu potvrdit, protože už pár dní tu zkušenost mám. Dakar se skládá z několika kategorií, ať jsou to motorky, čtyřkolky, automobily nebo nákladní automobily. Která z těch kategorií je vám osobně, jako Čechovi, který jednoznačně fandí, nejbližší? Víte, Dakar pro mě vždycky byly kamiony. Pan Loprais, to byl Dakar. Ten se později rozšířil, pak přišly osobní auta, čtyřkolky, motorky, všechno. Ale pro mě asi vždycky zůstane Dakar hlavně o kamionech. Sledujete aktuální vývoj, jak to teď vypadá v rámci Čechů, kteří bojují o to nejlepší umístění? Snažím se, protože když už jsou samozřejmě Dakařani naši, Dakařani saudský, tak bych měl vědět, jak se jim daří. A myslím, že teď máme v první desítce 2 kamiony. Říkáte to naprosto přesně. Děkuji vám za váš čas, mějte se příjemně a nashledanou. Díky, přeji vám hodně štěstí a jak říkám, bez zdraví dojeďte. Naschledanou.